Má, odpočívá. Dobrý. Staneme rychle na nohy. Sami. Oběma rukama. Sklubíme ten míč do pádu, jo? Ale nerozkočit. Výborně. A Kláry, po dopadu. Ano, ještě mít trošičku níž po dopadu. Výborně. Vedy. Hezký, výborně. Dobrý. Výborně, každý jste na sento, kdo necvičí, odpočívá. Začnu s Klárkou, pojď, sedneš si. Ano, a vracíš pik jednou rukou. Jo, dávám ti pravou a levou. No, tak si pro něj. Nepůjde, ale půjde. Tak, soustředíme se a už se soustředíme. Běži. 6, 7, 8, 9, 10. Nádhera, odpočíváš. A jedem. 2. Nechoď do zádu, jenom do zádu. Tak, super. Hezký. Jo. Výborně. Poslední 2. Ano. Nádhera. Používej si bavanka. Hrajeme si s míčem. Kdo nemá, odpočívá. Hraje si s míčem. Jo. 3. 5. Nahoru, pojď. Tak, a teď dolů. 1. Pust si ho víc do dlaní. Ne do těch, do prstů. Ne do prstů. Jeden rozdíl, jo? Jo. Neskytuj ho takhle. Jo, čo? Dobře, tebe. Uvolni se. To víš, že pust to do dlaní, ne do prstů. Do dlaní. Ano. Ano. Dobře. Ještě 2. 1. Vidíš, to jsou ty prsty. Je tam dlaně. Jo, to byl on.